Skoro to vypadá, že tady platí známé rčení v jednoduchosti je síla. To známé rčení dokonce se dá říct anglicky. Less is more. Méně je více. A je pravda, že když se dělá konstrukce, tak pokud z ní člověk dokáže odendat, vyjmout všechno, co je tam navíc, a nechá jen ty věci, které skutečně slouží, konec konců tak, jak nás to Hubáček učil, tak najednou se dostaví něco, co už je mimo nás. Je to takový příjemný, pěkný. Najednou cítíte, že se ta věc uzavřela do sebe a že si žije svým vlastním životem. Neváhám říct, že je krásná. Vezměte si, jak je to jednoduchý tohle. Jeden klacek jde vysoko nad řekou ze strany na stranu. Jak takovýhle klacek chytit? No celkem každýho skoro by napadlo udělat takhle X a ten klacek strčí pod to. Proč pod to? Protože se tam rozumějš při montáži nasune a vždycky, když to visí, tak je to rozumnější, než když se to vzpíná. Nad tím musíte udělat to křížení takový, aby oba kmeny zůstaly plný, abyste je neodtesávali nic. To znamená, že se dají 4 trubky kovový, na to se pověsí to silný táhlo a potom jen doplníte vždycky tu druhou stranu, abyste měli 2 a 2, aby to takzvaně nešvidralo. No a je to. A chytíte to na takovouhle štelovatelnou hrazdičku a potom zavěsíte v krámu normálně koupitelnou dráhu, v který normálně jezdí třeba těžký vrata ve stodole, včetně speciálních kladek, které tam jsou. No a potom si řeknete tak, tohle už mám, ty klacky mám taky, ale aby mohly být štíhlý, tak je potřebujeme pověsit do prostředka. V podstatě uprostřed toho rozponu jsou 4 body, kde se vždycky dvě táhla potkají a tam se to umístí. Proč se potkají 2 táhla? Aby nám to takhle nevybočovalo. Zase jednoduchá věc. A potom můžete i na tuhle zhruba 30 metrový rozpon dát 2 víceméně štíhlý kmeny. Tamhle uprostřed je spojit vloženým železem. Udělat zase de facto obrácenou záležitost, co jsme měli tady. Uděláte si zase takovej závěs vzhůru nohama a za to pověsíte. Aby vám ty klacky nejezdily potom, tak je sepnete ještě lanem nahoře. Rozumíte? Aby vám ty závěsy takhle se nevyboulily. No pak už vám zbývá jediná věc. Zabránit, aby se ta konstrukce celá takhle, aby byla tuhá. A na to dáte z obou stran tyhle diagonály a ještě to pojistíte lanem, který jde do zeměkoule. Jak říkal Hubáček, síla musí rychle do zeměkoule, jinak je to blbost. A měl pravdu, ano, odsaď jde ta síla sem do zeměkoule, tam do zeměkoule a neproducíruje se tady. Prosím vás, tady není udělaná jediná parádička. Teď jsou takový ty hogo-fogo, high-techový konstrukce, kde si kdekdo vymýšlí všelijaký věšadla a složitý girlandový vazníky a tenzegrity a takovýhle věci. Tohle je, řekněme, taková
normální konstruktérská tesařina. A použité materiály? To, co tady roste kolem. Jsme v Lužických horách a je tu spousta stromů. Dohodli jsme se s panem starostou a se správcem lesů, porazili, nebo nechali jsme porazit kmeny, bylo jich trochu víc, aby jsme si mohli vybrat a musí se rychle voloupat z nich kůra. Běda, když přischne, to pak jde hrozně blbě. Voloupali jsme kůru, zahladili suky a vezměte si, takovejhle vazník nahrazuje, řekněme, takovýhle železo, takovýhle ičko. Jakou má výhodu? Že roste tady, že na jeho zpracování potřebujete tak zhruba 100krát méně energie, než na to železo. A že stojí 5krát méně než to železo. To je úžasný, ne? Samozřejmě nevydrží tak dlouho jako to železo. Ale když se o to budeme starat, a na to je dokonce udělaná smlouva se statikama, aby to prohlíželi a bude to mít nějakou údržbu, tak odhaduju, že 40 let by to mohlo vydržet. Konec konců takovýhle konstrukce jsou takový. A za 40 let to už mě bude 110 a to doufám, že zajistím zase další montáž na klíč pro stařičkýho pana starostu a potkáme se tady.